Opilecké pravdy. Být sám samotinky je v pohodě, ať si říká, kdo chce, co chce. Vodka se dá míchat s čímkoliv, nejlépe s další vodkou. Ve víně je pravda, v pivu síla a ve tvrdým životní moudrost. Jediná věc, co chutná líp než chlazadara, je ukradený chlast. Když je i po sedmém drinku pořád hnusná, nestojí za to. Pivo je sice tekutý chleba, ale po cestě domů si vždycky dejte hambáče. Když zvete buchtu na drink a ona odmítne, nelíbíte se jí. Když zvete buchtu na drink a ona přijme, pořád to neznamená, že si jí líbíte. Nikdy neodmítejte drink zdarma, leda, že by byl od likerky drak. Na cestu si vždycky ještě dejte panáka. Je slušná šance, že nastartujete nějakou super historku. Domácnost bez vývrtky jako chovnej bejk bez pindoura. Křičet, kdo mě zve na panáka, nikdy nefunguje. Chlapi brčkem nepijou. Nepomluvejte obsluhu, naflušou vám kamkoliv. Když na večírek přinesete 2-litrovou petku braníka, nezapomeňte aspoň půlku upít, než se vrhnete na ty plzničky v lednici. Naučte se milovat kocovinu. Když se kácí les, lítají hold třísky. Kdokoliv se postaví na pódium nebo za bar, vypadá o 50% líp než ve skutečnosti. Bar není škola. Když něco vylejete, utřete si to. Když rozbijete skleničku, zavolejte obsluhu a svejte to na někoho jiného. Panáka vypijte vždycky na ex. Pokud na to nemáte, tak si ho nedávejte. S každým drinkem stoupne o 5% pravděpodobnost, že se připletete ke rvačce a o 3%, že ji prohrajete. To plnější pivo je vždycky vaše. Když jste nakalení, osazenstvo v hospodě se promění v rodinu. Až na to, že s těmahle ségrama si to můžete rozdat. Od půlnoci k poslední objednávce letí čas dvakrát rychleji. Předpolednem není trestné pít. Když kalíte v práci, dejte si vodku. To je maskovací likér, takže z vás to tolik nepotáhne. Já vám chci poděkovat, že jste se koukli na tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like anebo třeba odběr. A doufám, že si každý z vás našel v tomhle videu nějaký ten svůj oblíbený alkohol. Pokud vám bylo 18. No dobře, tak pokud vám bylo aspoň 13. Mějte se hezky a čau. Hele. V tuhle dobu to dost lidí vyplo. Tohle video. Takže pokud se ještě díváš, tak jsi fakt výjimečný. Já ti moc děkuju a prosím tě, napiš pod video slovo krokodýl. Nemá to žádný význam, ale lidi, co to nedokoukali až sem, tak budou třeba zmatený a já aspoň uvidím, kdo se kdo díval až do konce. Čau.